Rytmus swingu, stylově oblečené dámy a elegantní pánové zaplnili staropodvorovský tanzplac, aby znovu po roce spustili svůj stroj času a ocitli se tak na lázeňském odpolední ve stylu 30. let. Loňský první ročník zažil obrovský úspěch a také ten letošní ovládl prvorepublikový duch. Lázeňské odpoledne zahájil průvod v dobových kostýmech. Ten byl ukázkou elegance a originality jak místních obyvatel, tak těch přespolních, které zlákala atmosféra akce a tak si ji nemohli nechat ujít. Dnešní akce je vlastně druhým lázeňským odpolednem, který vlastně pořádáme, protože ten předchozí ročník byl velice úspěšný, lidé si to vyžádali, tak jsme se do toho pustili zase. Laťka byla poměrně vysoká v loňském roce, tak jsme měli co dělat, abychom v letošním roce ji trošičku ještě zvedli výš. Program je bohatý. Obohatili jsme to tím vstupem těch našich seniorek. Doufám, že nám to nějak vyšlo, bylo to náročné, protože jak tanečnice, tak servírky a vlastně jsou také takovým ústředním bodem celé té akce, čili práce je dost. Máme tady nové sochy, jedná se o ty živé sochy, máme tady nové swingaře, budeme tady mít ještě paní, naši kolegyně z Bučovic, přijela k nám se zájezdem, náhodně jsme se v Lázních seznámili a tak jsme si padli do noty, že prostě zorganizovala ten zájezd a přijeli teda sem a ona vystoupí s kloboučkama té doby. Zas to budou 30. a 40. léta, tak myslím si, že to bude hezký prvek. Dále jsme teda trošku dali jako takové novum, že jsme dali malování na obličej pro naše nejmenší děti, no a zbytek tak, jak se ukáže. Velký dík patří našim děvčatům, protože jak vidíte, ten bufet je fakticky jako bohatý a oni všechno napečou. Včera jsme to večer balili, teď, aby se na něco nezapomnělo, tak jsme si museli udělat takové jako mezi orientační schůzky, aby to všechno klaplo. Dneska dopoledne jsme na tom pracovali a jsme hrozně rádi, že nás pan Bíček má tak rád a dopřál nám trošku hezké počasí, protože to je vždycky alfa omega úspěchu. Stylová kavárna vytvořila dokonalou iluzi toho, že se hosté nachází na lázeňské promenádě. Památku na zdejší pestrý program a netradiční odpoledne si také hosté mohli odnést v podobě fotografie v dobovém kostýmu. Já myslím, že to paráda, protože vlastně v loni už to byl první ročník a je to nádherný, jako je tady takový, že si člověk odpočine, že je to parádní, správné nedělní odpoledne, jako taká pohodová. Jak se cítíte v dobovém oblečení? Tak my se cítíváme na těch akcích dobře, protože vždycky jsme za nikoho jiného, takže protože potvorovští občané jsou velmi kreativní, tak cítíme, necítíme, když nemáme žízeň, nemáme hlad, tak se cítíme i v tomto oblečení dobře. Čím vás okouzila elegance 30. let? Šaty, klobouky, kabelky, vlastně, jo, deštníky. Máte moc krásný outfit, bylo pro vás složité jej dát dohromady? Nebylo, dneska, když jsou půjčovny, takže v půjčovně jsem si půjčila všechno, od ty další doplňky, jo. Jak se tady cítíte na lázeňském odpoledni? Skvěle, užívám si to. Já představuju vlastně vojáka rumunské armády, kteří jakožto rumunské jednotky osvobozovali Jižní Moravu a Střední Moravu, takže vlastně mám to dobové. Já jsem členem vojensko-historického klubu, který se věnuje vojenské historii a zvláště rumunské armádě. Novinkou letošního ročníku byla přehlídka stylových klobouků, o kterou se postarala Dagmar Procházková z Bučovic.
My máme nedávno založený klub seniorů v Bučovicích, máme asi 200 členů a mně se podařilo zlákat asi těch 40 děvčat, říkám děvčata, protože my jsme pořád duchem mladé, že, aby se oblekli krásně a přijali pozvání paní Padalíkové, která mě a manžela viděla loni v Lázních v Hodonině, když tam byla na pobytu a my jsme tam s manželem hráli večer ve stylu 30. let a oni tam přišli tak krásně načančané a přihlásili se k nám a řekli, že dělají v Podvorově lázeňské odpoledne. A tak mě to hned bliklo v hlavě a hned jsem si říkala, a tak to já seniorkám řeknu, načančáme se a přijedeme. A tak jsme tady. A jak se vám tady zatím líbí? Je to úžasné, děvčata jsou nadšená, už mě říkají, něco takového musíme udělat v Bučovicích, tak budeme se snažit. Atmosféra první republiky a iluze lázeňského odpoledne přilákala již zmíněné seniorky z Bučovic. Jaké byly tedy jejich dojmy z akce? Moc se nám tady líbí. Co říkáte na ten nápad udělat vlastně lázeňské odpoledne ve stylu 30. let? Bezvadný. Jak se cítíte v tom oblečení třeba? To jsem říkala, když nesu doma, tak dobrý. Líbí se vám elegance 30. let? Moc. Ano, líbí moc. Do programu se stejně jako loni zapojili také živé sochy. Ke shlédnutí a k obdivu byli připraveni také automobiloví veteráni a svým vystoupením přispěla také místní základní škola. Půjdu tramou, duši půjdu a nímu. Za srdce ti klademe, až ve městě budeme. Nesmíš dveře otvírat. Obec tu aktivity samozřejmě podporuje, už loňský rok vlastně první ročník, toto je druhý ročník a je vidět, že to má stoupající úroveň, to znamená jak co se týká účastníků, tak i bohatý kulturní program. Takže spokojení s účastí jste? Tak já si myslím, že seniorky jako pořadatelky určitě ano. I ten vlastně ten bonus, to plus, že sem přijeli ty seniorky z těch Bučovic, to je velice zajímavé. A doufám, že se to bude rozšiřovat a bude to možná to bude na úroveň hodů.